Dobrý den, vážení přátelé. Google Edu Group Česká republika, jinak také GEGCHR, vám dnes přináší v přímém přenosu nesmírně zajímavou událost. A sice druhý český Digital Learning Day. Celou akci zorganizovali a připravili učitelé, kteří spolupracují ve skupině GEG Učte s námi. Dnešní Digital Learning Day má podtitul Den s panem Googlem. To proto, že děti a učitelé z 8 škol po celé České republice si pečlivě pro nás připravili ukázky toho, jak s Google nástroji pracují každý den ve výuce. A tak zdravíme zúčastněné třídy, děkujeme, že se k ním dneska můžeme vypravit na návštěvu, těšíme se na jejich vystoupení a hlavně držíme palce, protože si přejeme, aby všechno klaplo tak, jak si oni přejí také a aby si to rozhodně pěkně užili. Kdyby vás zajímalo, co to vlastně je ten Digital Learning Day, tak vydržte, protože o tom nám v přestávce zhruba v polovině vysílání více poví Pavlína Hublová z GEG Učte s námi. Důležitá věc. Pavlína bude v průběhu akce na YouTube do komentářů k videu přidávat odkazy na výstupy, o kterých děti budou mluvit. Všechny odkazy ale posléze přidáme na YouTube k záznamu celé akce, takže i tam potom najdete konkrétní informace. A teď už přepojujeme do Děčína na základní a mateřskou školu Děčín 4 do Máchovky, kam chodí asi 500 dětí. A někteří z nich si pro nás připravili první vystoupení. Děčíne, máte slovo. Dobrý den, zdravíme vás z Máchovky. Ukážeme vám, jak využíváme Google nástroje a co se nám na nich líbí. V tom případě se přesuneme do Nýřán, do základní a mateřské školy, která je kousíček od Plzně směrem na západ. Má necelých 600 žáků. A my se těšíme na to, co nám ukáží v Nýřanech. Nýřany, haló. Jdeme na to. Zdravíme vás. Jsme vidět a slyšet? Jste vidět a slyšet. Pojďte perfektně na to. Nýřany. Vítáme vás z naší základní školy v Nýřanech z 6. E. A dnes vás bude provázet Áňa Kvapelíková a Daniel Horáček. Naše třída 6. A se pokusila o vytvoření pohádek ze své hlavy a poněkud se nám to povedlo. Teda alespoň si to myslíme. Na to, že jsme to neznali, je to dobré. Zhodnoťte sami. Použili jsme společně prezentaci na webu v úplně novém prostředí. Nejdříve jsme si přečetli zadání a potom jsme se pustili do díla. A naše práce začíná. Všichni přemýšlí a vzpomínají na pohádky, které kdysi znali. Zde máte pár pohádek, které jsme připravili. Na obrázky jsme museli použít internet. Z internetu jsme skopírovali obrázky a dodali k nim adresu URL. Píšeme vše, co můžeme komentovat. A hlavně o chybách, ale opravu dělá každý sám. A tady fotečka žáků, kteří kontrolují dílo kamarádů. Svoji práci jsme si i zhodnotili. Použili jsme formulář, který dobře známe. Tady je malý graf výsledků. Jak vidíte, nám se pracovalo dobře. Akorát se třídou to bylo trošku horší. S celou prací jsme velice spokojeni. Určitě zopakovali, strašně nás to bavilo. Na této adrese najdete naše pohádky. Autoři všech pohádek a tady napravo jsme my. Tak, a my máme hotovo. My jsme rychlí. Máte na nás dotaz? Nemáme na vás dotaz. Byla to paráda, bylo to rychlý, ale byla to krása. My vás moc zdravíme do Nýřan. Všechny, kdo ví, koho vidíme, koho slyšíme. Děkujeme vám moc krát.
My taky děkujeme. Děkujeme, ale věříme, že to není na dlouho. Tak. Jasně. Naschle. Sledujte nás dál a letíme do základní školy Košťany v okresu Teplice, která má 210 žáků v malém severočeském městečku. Tak. Voláme Košťany. Slyšíte nás? Dobrý den, jmenuji se Michaela Kubíková a napravo ode mě je Nikča Chomoutová. A jsme žákyně 9. třídy na základní škole v Košťanech. Dnes bychom vám chtěli ukázat, jak jsme si vytvořili vlastní mapu na Google. A jako téma jsme si vybrali koncentrační tábory. Nejdříve jsme si vytvořili tabulku, kterou jsme sdíleli s našimi spolužáky a ty do ní postupně vypsali informace. A jak jsme vytvořili mapu, vám řekne moje kamarádka Nikča. Nejdříve jsme si najeli na Google mapy a dali jsme vytvořit svoji mapu. Mapu jsme si pojmenovali a dali jsme ji jako veřejnou. Jenom se zeptám, vidíte tu naši cílovou mapu teďka? Máte ji nazdílenou? Vidíme ji, děkujeme, je moc pěkná. Tohle je ten výsledek, který vám naše žákyně předvedou. Mm-hmm, prima, díky. Jak to funguje? Když si dáte ty body, na kterých jste to označili, tak když si pak na ně kliknete, zjistíte, že tam máte vlastně název, který jste si tam dali a informace o tom a obrázek. Samozřejmě si to tam všechno musíte dát a to je. A my vám teď řekneme návod, jak vlastně na to. Tak, já se jen omlouvám na chvilinku, odpojím mapu a zkusím vám nasdílet přímo ten návod, abyste ho viděli. Děkujeme. Tak, vidíte už návod? Vidíme. Tak. Máme Google mapy ve výuce dějepisu. Super. Můžeš to dát na velkou? Určitě. Tak. Tady máte vlastně adresu, kde najdete informace k našemu projektu. A co vlastně budeme dělat? Vlastně sbíráme informace o koncentračních táborech za druhé světové války a dáváme to do mapy. To tvořím tabulky, si říkala. To jsme vám. A jak vlastně to sdílení? A mapy. Tvorba celkových map. Při vytváření map tak si najedeme na ty mapy na Google a na horním rohu mapy jsou takové dva obrázky. A tam si můžete vybrat vlastně, jestli to chcete z celého světa, nebo satelitní, nebo normální mapu, dopravy, k tomu fotografie, počasí a tak. Jak pokračovat dál, když si chcete vytvořit vlastně svoji mapu. Najedete si na moje místa a vytvořit mapu. Dáte si název, nadpis vlastní mapy a popis, co vlastně chcete dělat. My tam měli ty koncentrační tábory a tak. Jak přidat vlastně místa, které chcete označit, abyste je měli. Tak je pravý horní rohu. Jak
No. Který, ke kterým byste se třeba chtěli vrátit nebo tak, tak si kliknete na... Máte v levém horním rohu značku místa a na tu kliknete a umístíte ji tam, kam chcete. Když to umístíte, rozklikne se vám taková tabulka a tam máte nadpis, vložit obrázky a takhle, tak si to pojmenujete, jak chcete, prostě podle toho, co hledáte a uložíte to vlastně. A přidáváte tak tím víc. A když si chcete rozlišit třeba různý místa, když máte třeba hledáte památky nebo něco, koncentrační tábory jako my, tak my jsme rozdělili na transportní, vyhlazovací a pracovní a podobně, tak jste najeli tady na takovou tu, rozklikli jste to, ikonku, rozkliknete to a změníte barvu nebo ten špendlík takovej, nebo jak bych to řekla. Když to máte vše, co potřebujete, dáte dokončit mapu a hotovo. A to je od nás všechno. Děkujeme za pozornost. Základní škola. Košten. Děkujeme vám, Košteny. Chcete ještě něco dodat? Je vidět, že s těmi mapami pracujete pěkně. Moc se nám to líbilo. Děkujeme za návod. A jenom případně, co bych mohl dodat, dá se to používat už od starověku, například na starověké památky, na cokoliv, co se dá zobrazit na mapě. A místo zapisování dat do tabulky, což jsme prováděli my, dá se použít formuláře Google, které mají tu obrovskou výhodu, že žáci nemohou pak sahat do těch samotných dat té tabulky. To znamená, nikdo vám tam nebude nic přepisovat a ty informace se budou posílat pouze těm lidem do jedné tabulky. Mm-hmm. Pěkně, díky. A jak často s Google nástroji pracujete? A jak vám to jde? A jak to přijímají děti? Na každou vlastně prezentaci na dějepis. Nevím, jestli jste někam slyšeli. Jenom trochu. Mou spolužačku, tak, nebo mou žačku, takhle, tak prý na každou hodinu dějepisu, což není pravda, viděl bych to tak zhruba na každou druhou. Je to pravda. Tak my vám děkujeme, že jste takhle napráskali vašeho pana učitele, jak často s Google nástroji pracuje. Tak my vám děkujeme, děkujeme za vaše vystoupení. Moc prýma, díky moc. Nasharanou. No, ale ještě s námi zůstaňte. No, taky. Tak. A teď se, vážení přátelé, přesuneme do Plané nad Lužnicí v okrese Tábor, do základní školy, která má asi 300 žáků a stojí na břehu řeky Lužnice. Slyší nás Plané? Tak, my vás slyšíme. Slyšíte nás také? Ano. Tak, můžeme povídat. Já jsem Eliška. A já Michal. A rádi bychom vás uvítali u naší sdílené prezentace na projekty Karla IV. Tvořili jsme ji na Google, kde děláme taky plné jiných věcí, například testy a podobně. S Googlem pracujeme celkem často. Tak, my si jenom nazdílíme obrazovku a prezentaci, kterou máme pro vás připravenou. Takže, co jsme tvořili? Tvořili jsme na Google mapu, na které jsou projekty Karla IV. Toto je naše poslední mapa. Máme tady i odkaz na mapu, kde jsou ty projekty, co Karel IV. Tvořil. Jak? Je to jednoduché. Vybrali jsme si některé historické místo, informace o něm a vložili do Google mapy. Byl tu malý problém, když jsme neměli Gmail, tak jsme vložili přes spolužáka. Nakonec jsme práci ukázali spolužákům.
Proč jsme takhle pracovali? Pro lepší představu, kde ty místa leží, pro zajímavější výuku v hodině, ale byla u toho důležitá spolupráce. Co jsme si ukázali? Zajímavá historická místa u nás i ve světě. V Street View to byly například Cáchy, Google S, to bylo Monte Carlo. Je to moderní způsob výuky, tudíž je to pro žáky našeho věku zajímavější. Překážky je škoda, že na Google je potřeba 13 let, dá se to sice obejít, ale nedělali to. Škoda, že spolužáci mají někdy nechuť pracovat. Když někdo řekne, že si nechci založit Gmail, možná jsme tou prací někoho přesvědčili. A to je celá naše prezentace. My se pokusíme tady teď dát se zpátky. Tak, máte nějaké dotazy na nás? Dotazy asi nemáme, ale ještě nám třeba zkuste říct, jak se vám ta práce dařila, jak se vám dařila spolupráce a jak vlastně, kdo na tom všechno pracoval? Spolupracovali na tom žáci 7. tříd, Ačko i Bčko. A spolupráce byla celkem snadná, protože u nás ve třídách jsme dobrý kolektiv. Tak to máte skvělé. Tak my vám moc děkujeme. Zdravíme vás k břehu Lužnice. Děkujeme, že jste se k nám připojili. A zůstaňte ještě s námi, abyste se mohli podívat, co dělali zase v jiných školách. Tak naschledanou. Naschledanou. Tak. A já bych teď poprosila Pavlínu Hublovou z metodického portálu rvp.cz a také z GEC Učte s námi, jestli by nám nevysvětlila, co to vlastně je ten Digital Learning Day, kde se to vzalo, odkud se inspirovali a jak vlastně celá ta práce probíhala. Takže dobrý den, já zdravím. Ten celý nápad z Digital Learning Day vznikl loni, kdy jsme s naší komunitou, která teď v tuto chvíli se tedy jmenuje Učte s námi, tak jsme potkali tuto aktivitu, která probíhala v Americe a zalíbila se nám, takže jsme se rozhodli, že si ji pojmeme po svém a že nějakým způsobem se pokusíme ji uvést do našich českých luhů a hájů. Já bych asi začala tím, že nasdílím obrazovku. Zeptám se jenom, jestli je vidět prezentace. Ano, je vidět, díky. Děkuju. Tak, já bych začala tím, že tedy existuje stránka digitallearningday.org, která je speciálně věnovaná této akci nebo aktivitě právě v Americe. Jejich Digital Learning Day probíhá v únoru, je podpořený zahraniční vzdělávacími agenturami, jmenovitě Alliance for Excellence Education, ale je to vlastně celostátní kampaň, jednodenní velká akce, která je podpořena i třeba ministrem školství USA, Arnem Duncanem, ale mnohými dalšími, kteří se potom té celé akce zúčastňují. Oni mají také, letos vlastně probíhal druhý ročník, to znamená, že nejsme nijak pozadu, my jsme jenom tedy posunutí v čase o měsíc. Letos jako součástí té celé akce byl spuštěn v Americe projekt 24, který má za cíl iniciovat pomoc školám při efektivním využívání moderních technologií.
A do této chvíle, a možná, že díky i téhle té akci Digital Learning Day, tak se do téhle té akce zapojilo přes 350 školských oblastí, což může být až 3,5 milionu studentů. Takže máme ještě před sebou dost času a dost práce, abychom zapojili do té naší akce také ještě další žáky. Nicméně ta jejich akce, ten americký Digital Learning Day, probíhá tedy tak, že je to jednodenní akce, kde se věnují, jsou tomu věnována vlastně pozornost i médií, a celý ten den probíhají různé například debaty, říkají tomu Digital Town Hall, kde probíhala videodebata přes hodinu a půl vlastně s odborníky, jednak na vzdělávání a jednak na moderní technologie, nejlépe oboje dvoje. Dál probíhaly různé řízené živé chaty, zase kde vybraní odborníci a uživatelé moderních technologií a učitelé vlastně diskutovali k nějakým konkrétním tématům, jenom tak namátkou, třeba převrácená třída, bylo docela zajímavé téma, které v chatech probíhalo. A samozřejmě, že byli vyzýváni učitelé celý měsíc před tímto dnem, to znamená před tím 6. únorem, probíhaly různé výzvy a inspirace a byly tedy vyzýváni učitelé, aby se podělili o své příklady dobré praxe, které jsou taktéž k dispozici na té stránce digitallearningday.org, včetně těch videozáznamů a živých chatů a podobně. Takže tyhle ty ukázky jsou vlastně ve formě jakési videopozvánky, které jsou tak průměrně kolem těch 5 až 10 minut, kde učitel představí svou školu, představí třídu a v krátkosti ukáže a záznam z té hodiny, kde třeba používá tu moderní technologii, anebo to nějakým způsobem tedy okomentuje. S největší pravděpodobností si tyto videopozvánky vlastně natáčejí učitelé sami, anebo tedy ve spolupráci se svými kolegy. Plus je k dispozici k tomu i textová příprava pro učitele, to znamená, že každá ten příklad dobré praxe a je jich tam plus minus kolem 20, tak je vlastně takovou inspirací pro učitele, kteří by chtěli právě tu moderní technologii nebo ten konkrétní nástroj použít ve výuce. U nás jsme tedy pojali ten český Digital Learning Day trošičku jinak, protože jsme ještě vlastně zapojili do té aktivity žáky nejenom tím, že vlastně žáci tvoří a pracují, ale i potom prezentují tu svoji práci. Usoudili jsme, že to ještě víc vlastně bude rozvíjet jejich dovednosti a kompetence. První český Digital Learning Day tady probíhal před rokem v březnu a naše téma bylo, společné téma bylo jídlo a bylo úplně jedno, jaký nástroj, jakou technologii k tomu ty školy nebo třídy zvolí. Účastnilo se 6 škol, jestli se dobře dívám, ale samozřejmě z některých škol to bylo víc žáků nebo víc tříd zapojených. To znamená, že v součtu potom jsme zjistili, že se nám zapojilo kolem 250 žáků. Předpokládám, že letos to bude zase o něco víc. Všechny výstupy, jak z prvního Digital Learning Day, tak i z toho druhého, já zapomínám přepínat prezentaci. Tak, jak z toho prvního, tak z toho druhého, tak výstupy jsou na modulu Wiki, na metodickém portálu, protože jak loni, tak vlastně i letos metodický portál převzal jakousi záštitu, pomoc či podporu téhleté akci. Naše
Náš druhý Digital Learning Day tedy začal v podstatě okamžitě po skončení prvního, kdy jsme se začali domlouvat, co a jak, čeho se účastníme. To domlouvání probíhalo na sociální síti Google+, kde máme komunitu vytvořenou Učte s námi, která je veřejně přístupná, a zde vlastně kromě Digital Learning Day probíhá další akce, které naši členové vlastně té naší skupiny tak různě iniciují. Aktuálně nás vlastně hned za měsíc čeká Digital Learning Night, jinými slovy noc s Andrzenem, a pokusíme se spojit se s těmi, kteří budou tedy večer nějakým způsobem se účastnit téhleté akce, a opět bychom rádi, aby proběhl jakýsi online a následně potom samozřejmě záznam z téhleté krátké akce. Takže když už jsme všechno domluvili, tak pochopitelně opět všechny informace jsou a budou ještě doplněny na metodickém portálu rvp.cz v modulu Wiki, kde v tuto chvíli jsou vlastně k dispozici loga, za která děkujeme Žačce z, jestli to nespletu, z Děčína, a nebo z Košťan, oni mě když tak opraví, kolegové, včetně toho, že tam je program a budou tam pochopitelně i všechny odkazy anebo materiály ke stažení, tak jak se nám tady objeví v tomto našem vysílání nebo v této naší akci. Takže pro tuto chvíli já vám děkuju a držím palce druhé části nebo vystupujícím ve druhé části. Těším se někdy na metodickém portálu. Naschledanou. Děkujeme, Pavlíně. A teď už se pomalu přesuneme do základní a mateřské školy Vranovice. A mám takové matné tušení, že to bude trochu horor. Možná, že mě z toho vyvedete. Vranovice, slyšíme se. Dobrý den, slyšíme se. Prima. Dobrý den, jmenuji se Pavel Goliáš. Navštěvuji devátý ročník základní školy ve Vranovicích a teď bych vám chtěl spustit svou prezentaci. Doufám, že se to povede. To není ono. Tady to blokujeme. Můžeme začít? Jistě, pojďme na to. Takže ke zpracování tématu digitálního dne jsme si vybrali práci s blogem, jelikož už jsme dříve pracovali s HTML, ale to nám přišlo složité. Dostal náš spolužák za úkol naučit se pracovat s blogem a potom nás měl v této činnosti zaučit. Teď mi tady nějak nejde spustit ta prezentace. Tak to budeme to muset udělat takhle ve zmenšení, no, nedá se nic dělat. V hodinách českého jazyka se zabýváme čtenářovou dovedností a k radosti všech jsme se dostali do takové úrovně, se kterou se už můžeme pochlubit. V podstatě jde o přeinterpretování nebo přepracování toho, co děláme v hodinách,
na internet formou blogu. A zde už můžete vidět nějaké naše výtvory. Jak vidíte, nebo možná nevidíte, vidíte tu prezentaci dobře? Je to čitelné? Bohužel nevidíme. Nevidíte prezentaci. My si myslíme, že k tomu dokumentu nemáme přístup. A máte spoustu času, takže nemusíte spěchat. Jak se dá teda sdílet ta obrazovka? Nám to nějak nefunguje tedy. Na co máme kliknout, abyste viděli tu prezentaci? Sdílení obrazovky máte. Uh-huh, už jsme klikli. Tak jestli bych do toho mohla vstoupit, otevřete se tu prezentaci v novém okně prohlížeče. No. Pak si klikněte na to sdílení obrazovky a najděte si okénko, kde máte tu prezentaci spuštěnou. Pracujeme na tom. To jsme rádi. My se těšíme. Ten hangout. Jo, akorát mi to nejde zapnout. Tak já zatím, když tak do té pauzy skočím a uvedu na pravou míru, že tedy opravdu logo máme z Děčína. Takže děkujeme Děčínským za krásný obrázek. Už vidíte naši prezentaci? Vidíme! Krása! Takže já to vezmu úplně od znova. Jmenuji se Pavel Goliáš, navštěvuji 9. třídu zde ve Vranovicích. A jako téma digitálního dne jsme zpracovali formou blogu. Jelikož jsme dříve dělali s HTML, ale to nám přišlo složité a zabíralo to strašně moc času přepisováním všech tagů. Dostal jeden spolužák za úkol naučit se pracovat s blogem a potom nás do této činnosti začlenit, naučit nás také pracovat. Jde o to přenést to, co děláme v hodinách českého jazyka, kde se zabíráme už téměř 3 roky čtenářovou dovedností a tím, jak ji zdokonalit. Rádi se s vámi podělíme o to, co jsme se tedy naučili. Zde už vidíte ukázky našich blogů. Vidíte, že někteří žáci zpracovali myšlenky pomocí třeba rozhovoru, další ve výtvarné podobě pomocí komiksu a jako nejlíp hodnocená práce byla vybrána práce mých 2 spolužaček, které vložili tady ty písničky, které se hodí, krásně zapadnou do té povídky. Jestli vás naše prezentace zaujala, budete se moct na stránkách Základní školy Vranovice podívat na další blogy. S tímto se s vámi loučím. Nashledanou. Nashledanou. Vranovice, chcete ještě něco dodat? Končíme, děkujeme. Končíte, děkujeme. Já jsem měla takové tušení, podpořené tím informacemi, které jsem dostala, že jste se zabývali nějakými hororovými povídkami, je to tak? Je to tak. Vlastně třída dostala po dvojicích povídky, které měly následně zpracovat
a už jen přepsat do té formy blogu hororové povídky nebo povídky Edgarda, Elena, Poa a pana Horovice. Fajn, děkujeme. Prima. Nasáhnou. Děkujeme, nashledanou, zůstaňte ještě s námi, protože my se teď přesuneme do základní školy doktora Edvarda Beneše v Praze 9 v Čakovicích, která má téměř 700 žáků a je tedy na okraji Prahy. A my se těšíme, co nám z Čakovic povědí o tom, co si pro nás připravili. Čakovice, slyšíme se? Tak Čakovice se hlásí. A Čakovice by rádi oznámili ještě jednu technickou. Ta se týká toho, že až ztratíte za chviličku na chviličku zvuk, tak to nebude chyba vašeho přijímače, ale my tady vypneme mikrofon, protože nám za chviličku začne zvonit. Tak předávám slovo našim žákům. Tak čau, já vás všechny vítám. Já jsem ze základní školy doktora Edvarda Beneše, jmenuji se Jakub Švajda, jsem z 5. A chtěl bych vám ukázat, jak jsme pracovali v projektu Kdo si hraje nezlobí s paní učitelkou Boháčkovou. Hned druhý den si pro nás paní Čouka připravila návštěvu pamětníka, který nám vypravil o tom, jaké byly hračky po válce a jaké jsou teď. Srovnávali jsme rozdíly a pak jsme to všechno sepsali do novin přes Google. Ano. Tak bych skoro řekla, že možná nastala právě ta chvilka. Tak, slyšíme se? Jo, už jsem si myslela, že u vás právě zvoní. Slyšíme se, děkujeme. Ano, tak tedy vidíte potom tu návštěvu pamětníka, něco málo jsme o tom sepsali. A na začátku vidíte hračky ze starších dob a úplně na konci už jsme jenom my, jak pracujeme. A teď vám předám žáky ze 6. tříd. Tak dobrý den, já jsem Květa. A já jsem Honza. Jsem z STB a chtěli bychom vám říct něco o tom, jak používáme ve škole dokumenty Google. Poprvé jsme je používali ve skupinách po třech nebo po čtyřech a vyráběli jsme noviny. Každý tam něco o sobě napsal, v kolik stáváme, co snídáme, jak vypadáme a každý tam dal své obrázky. Své nejoblíbenější obrázky. A tak. Tak, po druhé, když jsme používali dokumenty Google, tak jsme dělali příběh na pokračování. První větu nám začala paní Čelka z Ameriky a my jsme začali pokračovat. Byli jsme v jedné hodině a předávali jsme si to. Každý dělal jednu větu. Každý jenom barvou, jak vidíte. Jo, no, a to je vše od nás, tak děkujeme a nashledanou. A předáváme vám slovo. Předáváme slovo našim žákům 9. třídy. Děkujeme. Dobrý den. Já se jmenuji Lukáš, jsem z 9A. Já jsem taky z 9A, jsem Robert. A já bych vám chtěl říct něco o
Google dokumentek. Jo. A... Jo. Něco o projektu s názvem Moji oblíbení hrdinové. Tak, takže jsme měli projekt s názvem Moji oblíbení hrdinové a každý jsme si měli vybrat jednoho hrdinu a napsat o něm krátký text a na ten posléze udělat otázky. Něco takového. A pak Google formulář. To už jsem... Jo, tohle. Tak pak jsme měli za úkol napsat něco o významných událostech České republice v angličtině. A takhle to dopadlo. Všechno. Tak žáci 9. třídy se s vámi loučí a předáváme slovo do studia. Naschledanou. Naschledanou, ale ještě se neloučte. Nám se totiž určitě moc líbí, jak ty vaše dokumenty vypadají. To vypadá, že jste opravdu se hodně dobře seznámili s tím, jak s nimi pracovat. Je to tak? Mohli bychom tu otázku slyšet ještě jednou? Tady je trošku hluk a nebylo úplně dobře rozumět. Říkala jsem, že ty dokumenty jsou úplně krásně zpracované, že jste velmi pečlivý a že jste tomu určitě věnovali hodně času. No, tak to děkujem. Rozhodně jsme tomu věnovali docela času a taky si myslím, že se nám to povedlo. Docela jo. No. Tak to je prima. A bavilo vás to? Ano, hodně. Jo. Tak to je skvělý. My jsme rádi, že jste se na nás přišli takhle podívat a my jsme hlavně rádi, že my můžeme vidět vás. Tak vás zdravíme, držíme vám palce. Děkujeme. A uvidíme se zase příště. Jo, nashledanou. Neschle, ještě s námi, ale zůstaňte. Protože my teď totiž společně poletíme do gymnázia na Zatlance v Praze 5. Jestli pak nás na Zatlance dobře slyší. Dobrý den, vás zdravíme z gymnázia na Zatlance, já jsem Honza. Já jsem Kristýna. Slyšíme vás slabě, možná, že kdybyste si sedli blížeji, že bychom vás slyšeli lépe. Tak je to lepší? Je to trošku lepší, děkujeme. Musíte mluvit zřetelně, pomalu a trošku víc k sobě, aby jsme vás dobře viděli. No, skvěle. Tak jo. Tak ještě jednou, my jsme z gymnázia na Zatlance, já se jmenuji Honza, tady jednou moderuje. Kristýna, dobrý den. A chtěli bychom vám představit naše Google stránky a jejich možnosti, všechny nástroje Google, které jsme při jejich tvorbě využili. A teď už předám slovo Kristýně. Nebylám ještě hodně odkaz na ty stránky do chatu. Můžete zároveň prohlížet. Vidíte ty stránky? Je bohužel nevidíme, protože všichni naši diváci bohužel jsou ochuzeni o náš vnitřní chat, ale odkaz vám úplně určitě, vážení diváci, předáme v rámci zveřejnění záznamu z tohoto setkání. Takže ten teda teď nevidíme. Jestli bych mohla jenom do toho narychlo skočit, tak ten odkaz můžou naši diváci, kteří teď sledují online, vidět na události DLD na síti Google+. Takže tam všechny odkazy, které tady probíhají, se shromažďují. Na stránce GECCHR. Tak jo, ale teď už vidíme vaši prezentaci. Děkujeme.
Já myslím, že už byste měli vidět ty stránky. Jsem to sdílel na obrazovku, takže... Ano, teď už vidíme, díky. Díky, vidíme dobře. Můžeme tady představit naše logo Google, který jsme vytvářeli. Jinou, že jste něco říct. Takže dělali jsme i pohyblivá loga, i nepohyblivá. A jsou to vlastně příležitostná loga Google, které jsme si sami vymysleli a vytvořili. Takže tady můžete vidět ty pohyblivá loga, nevím, jestli to bude načítat i vám. Ale že to nějak nefunguje. Třeba tady, jestli vidíte ty tečky, jak se zobrazují, tak ty Star Wars loga. To jsme tvořili potom s námi ve třídě jeden nevědomý student, takže tvořil logo zvukový. A můžete se ho tady pustit, já ho nebudu pouštět, protože by to asi nefungovalo úplně. Dál jsme využili možnost tvorby dotazníku, což je jedna z funkcí Google. Můžete tady dělat různý formuláře, jak dlouho kdo jezdí do školy. Potom tady jsou grafy a výsledky, které si můžete prohlídnout, tak by celkový zpracování. Na to jsme využili Google Docs. Tady vidíte různé grafy, čísla, o tom, že tady máte. A aktualizuje se to, je to interaktivní, takže když vy vytvoříte ten svůj dotazník, tak se to automaticky začne do toho grafu. A ty výsledky se tady zobrazí. Dál jsme dělali 3D modely. Ty si tady taky můžete spustit na našich stránkách. Můžete tady vidět nějaký dům na Marsu. A dělali jsme to v aplikaci SketchUp, což je taky jedna z googlovských aplikací. A je tady i další dotazníky, které můžete vidět. Kalendář, máte tady odpočet dnů do prázdnin, do velkých prázdnin. A potom bych vám chtěl ještě ukázat tady ten web store, kde si můžete zakupovat různé aplikace. Najdete tam různý třeba Angry Birds, ale i různý výukové aplikace, interaktivní, který můžete využít jak vy výuce, třeba nějaká anatomie tam byla a i pro volné části. Celá tajnový tam je nějaký. Ale asi všechno, co bych chtěl říct. Máte někdo nějaký dotazy? Já bych se chtěla zeptat, k čemu všemu využíváte ty sites, protože se mi moc líbí, jak tu stránku máte připravenou. Proč jste si ji dělali, k čemu ji využíváte a jak vám to jde? Tak tahle stránka konkrétní byla vytvořena jenom pro tenhle projekt. Uh-huh. Myslím, že některý naši žáci využívají například různý blogy od Google, ale tahle stránka byla určená jenom pro projekt. Tak to vám o to víc děkujeme, že jste si s tím dali takovou práci. Stránka je moc pěkná a odkazy na ní všem našim divákům samozřejmě předáme buď na metodickém portálu, nebo na Gekčer, ať už na YouTube kanálu, nebo v našem blogu. Děkujeme moc krát. Děkujeme do Gymnázia na Zatlance. A pomalu se přesuneme do základní a mateřské školy na Beránku v Praze, která má 500 žáků a která nám také ukáže, jak s Google nástroji se učili zacházet a co s nimi dovedou. Slyšíme se? Doufám, že ano. Ano. Prima, máte slovo.
Takže ahoj, já jsem David ze základní školy na Beránku. Máme pro vás přechystané 4 ukázky a jako první se svým příspěvkem představí páďáci. Ahoj, já jsem Eliška. A já Eliška. A učili jsme se na informatice zacházet s programem Google SketchUp. Tady je krátká ukázka. Pracovali jsme na židličkách a teďka malý postup. Normálně jsme si udělali takový obdélník na zemi, vzali jsme takový nástroj, s kterým jsme, vytáhli jsme to ze země, to jsme vlastně udělali takovou krychli. Znovu jsme vzali nástroj obdélník a nahoře jsme udělali znovu takový obdélník. Potom jsme vzali ten stejný nástroj a vlastně to zatlačili a měli jsme vlastně takovou lavičku. Pak jsme dodělali různé tvary na opěrátku, dodělali nožičky, vybarvili to a to vám ukazovat nebudem, protože to by zabralo moc času. A tady vám ukážeme pár židliček, které jsme udělali. Každý si mohl židličku udělat tak, jak chtěl, s různě barevnou, s různými vzory na opěradle, ale nejpoužívanější byl obdélník. Potom jsme teď v aplikaci Google SketchUp děláme domečky, ale ještě nejsou dodělané. Program se nám líbil. A je prýma, že je zadarmo. Takže děkujeme za ukázku. A co si pro nás připravili sedmáci? Ahoj, já jsem Hanka. A já jsem Áďa. Připravili jsme si pro vás prezentaci na téma racionální čísla. Při jejím vytváření jsme si nejdřív rozdali příklady. Každý dva. Ty jsme potom převstali ve Wordu v editoru rovnic. Následně jsme pomocí print screenu vyfotili obrazovku a fotku jsme ořízli v malování. Výsledný obrázek jsme vložili do naší prezentace a výsledky jsme si navzájem zkontrolovali. Pracovali na tom všichni žáci z naší třídy 7. B a trvalo nám to asi 2 hodiny. Podobně jsme vytvořili ještě jednu prezentaci na téma slovní úlohy trojčlenka. Obě dvě prezentace jsou na našem matematickém webu. Práce se nám velmi líbila a doufám, že se vám naše prezentace budou líbit taky. Děkujeme. Jak používali Google aplikaci, vám teď řeknou osmáci. My vás zdravíme, já jsem Standa. A já jsem Lukáš. Používali z Google aplikací, které poskytuje Google, jsme si vybrali tvorbu dotazníků. Pracovali jsme na ně jako 8. ročník, naše třída 8. B. Dělali jsme místo jedné hodiny fyziky s paní učitelkou naší na fyziku. Teďka bych vám rád ukázal, jak různé typy otázek, které můžeme při tvorbě dotazníků používat. Nejčastější je text, kterou vlastně jsme používali v dotaznících nejčastěji. Druhý typ otázky, nebo odpovědi na tu otázku, typu otázky, je text jakoby dělaný do odstavce. Ten jsme moc nepoužívali, protože jsme chtěli, aby to bylo co nejjednodušší a kdybychom používali tyto text odstavce, tak by ty odpovědi byly příliš složité na to, aby jsme je lehce mohli kontrolovat. Další typ odpovědi je více možností. Můžete si tam nastavit víc prostě možností, které například můžete použít otázku, jaký je vzoreček pro výpočet polohové energie a můžete je tak zmást, že jim tam dáte jiné vzorečky, než ten je pravý. I ten pravý jim tam můžete dát, měli byste. A další a poslední typem odpovědi, které jsme používali, ostatní jsme nepoužívali, je zaškrtávací políčka. Použijete třeba otázku, na jakých dvou veličinách závisí výpočet práce a přidáte k těm veličinám, které tam napíšete, i další. Tím je taky zmatete a oni si musí vybrat, které dvě jsou správné. Tak a teď bych předal slovo Lukášovi, který nám
řekne, ukáže, jak ty dotazníky vypadají. V následující hodinu téhož předmětu jsme na všechny dotazníky jednotlivě odpovídali. Dotazníky vyplnili i ty, co ho dělali, aby lépe určili správné odpovědi. Tak a teďka se přesuneme na ty odpovědi, kde odpovídalo většinou, tam odpovídalo tak 15 lidí a měli jsme odpovídat doma. Měli jsme to jako za takový domácí úkol, to teda nestih odpovědět ve škole. Nejen, že jsme si tou prací na dotazníkách prosvědčili učivo, ale také jsme zlepšili své dovednosti ve službách, které poskytuje Google. Tak, my vám děkujeme a jo, a ještě jsme vlastně zapomněli, že tyto odpovědi se dají shrnout v jednoduchých grafech, kde je všechno přehlednější. Třeba tady máme, jaká je značka hmotnosti, tak tady vidíte, kolik procent odpovědělo správně, jaká odpověď byla nejčastěji používaná, tudíž asi byla správná, když byla nejpoužívanější. Tady jsme měli i převody, i základní jednotky hmotnosti a je to skvělé, že ty grafy jsou fakt strašně přehledné na rozdíl od těch odpovědí, které máme tady. Tady z toho moc nic nevyčtete, ale tady je to obrovsky přehledné. Tak my vám už děkujeme. Děkujeme. A jako poslední se nám představí filmové studio Deváťák. Ahoj, já jsem Erika. Já jsem Mandy a připravili jsme si pro vás videa látky z matematiky. Postupovali jsme tak, že celá třída se rozdělila do dvou dvojic. Potom se zadaly témata a když jsme věděli, co budeme mít za téma, tak jsme si rozmysleli, jak budeme vlastně v daném videu postupovat. Videa jsme natáčeli mobilními telefony a potom, když jsme je měli nahraný, dali jsme to na YouTube, kde jsme potom vlastně v editoru na YouTube videa upravovali, přidali různé titulky a podobně. Jak dlouho nám to trvalo? Trvalo nám to asi 2 hodiny a je to určené pro mladší žáky. A bavilo nás to, jelikož nahrávání videa bylo vtipný, když se třeba nahrávali 3x za sebou a pořád se tam měly různé přeřeky. A teď vám ukážeme část videa. Ahoj, vítám vás u psaní dostupných čísel podle zadání. Máme tu 2 příklady, které se svou vypočítáme. 32,56 100 000. Takže nejdříve se podíváme na začátek příkladu, kde je napsáno 32 celých. Do slova celých bude vše napsáno před desetinou čárkou, takže se to napíšeme. 32 celých. Tak, teď se podíváme na zbytek příkladů. Nejdříve úplně nakonec. Zde je napsáno 100 tisícin. Proto si musíme odpočítat počet desetinných míst, aby jsme věděli, kam napsat zbytek příkladu. Takže desetiny, setiny, tisíciny, desetitisíciny, statisíciny. Teď si dopíšeme tento zbytek příkladu. 56 100 tisícin a tady musíme teď dopsat 0. Takže to by stačilo. Děkujeme vám za pozornost a loučíme se. Ahoj. Moc děkujeme. To byla úplná krása. Vy toho teda umíte. Blahopřejem. Blahopřejeme. Díky za inspiraci pro ostatní. A teď, vážení přátelé, nastává zvláštní okamžik. Protože poslední škola, kterou jsme navštívili, měla být právě základní škola na Beránku v Praze. Ale protože z Děčína, což bylo hned první vystoupení, jsme neměli dobrý zvuk ani obraz, tak jsme se domluvili, že se na jejich vystoupení podíváme ještě jednou. A tak zdravíme Děčín. Dobrý den. Dobrý den. Výborně vás slyšíme. Jsme moc rádi, že jste se vrátili.
a přejeme vám, ať všechno dobře funguje. Tak, jdeme na to. Dobrý den, podruhé zdravíme z Máchovky. Snad se nám podaří ukázat vám, jak využíváme Google nástroje a co se nám na nich líbí. Takže, jak už víte, jsme z Děčína. A jestli někdo má zájem vidět, jak naše škola opravdu vypadá, tak se koukněte na Google Eat. Společně jsme si pro vás připravili prezentaci o Google nástrojích. Líbí se nám, že Google nástroje podporují naši kreativitu, umožňují snadné sdílení s ostatními, neomezují nás a ulehčují nám spolupráci. Nám se nejvíce líbí kreativita. A tak vám ji představíme. Na obrázku vidíme program SketchUp. Je to program, ve kterém se dá vymodelovat téměř cokoliv, co si vymyslíme. Jsme omezení pouze svojí fantazií. Na obrázku vidíme moji první práci v tomhle programu. Tady na tom dalším vidíme práci, kterou použil žák 9. třídy Slávek do své závěrečné práce, který byl už v programu zručnější než já. Tímto předáváme slovo holkám. Takže dobrý den, tímto tématem vás bude doprovázet Melanie Horčičková a Tereza Kadárová. Představíme vám, čem vidíme volnost. Rádi používáme Google dokumenty, protože jsou přístupné odkudkoliv, kde je internet. Z mobilního telefonu, tabletu, notebooku nebo stolního počítače se k ním pohodlně dostaneme. Zároveň přístup kdykoliv a příkladem toho je naše práce na téma představení Google Glass. První úkol, který nám zadal učitel při hodině výpočetní techniky, bylo zahrát si na redaktora internetového magazínu a představit v krátkém článku, co to Google Glass jsou. Na internetu jsme našli informace, ze kterých jsme zpracovali článek a přidali naši fotografii v brýlích. Většina z nás článek dokončila doma po vyučování. Další hodinu nám učitel vyzdílel tuto prezentaci. Tímto nám zadal další úkol a ten byl představit, že jsme zaměstnanci Google a jedeme představit na konferenci, co to Google Glass jsou. Na vytvoření prezentace jsme měli 15 minut. Pak nás vylosoval dva a ti prezentaci předvedli před třídou. Zde je moje výsledná prezentace. Nejdříve jsem stručně vysvětlila, že Google Glass jsou vlastní brýle, které nám umožňují ponořit se do rozšířené reality. Všichni byli zvědaví, jak brýle vypadají, a tak jsem jim to ukázala. Zalíbí se opravdu každému, protože jsou v různých barevných variantách. V krátkém videu jsem ukázala, jak se dají Google Glass využít v normálním životě. Otázkou bylo také, kdy si budeme moct brýle koupit i my. A odpovědí je, že přibližně v roce 2014. Děkuji za shlédnutí prezentace a toto je konec našeho téma a předáváme slovo klukům. Dobrý den, tady je Lukáš a se mnou tady je Vojta. Dobrý den. A Radek. Dobrý den. Rádi bychom vám představili spolupráci s pomocí Google Disku. Nedávno jsme dostali za úkol vytvořit dějepisovou prezentaci na téma muži z východní fronty ve druhé světové válce. Pro vytvoření prezentace jsme si vybrali Google prezentace kvůli několika výhodám. Za prvé komunikace. Můžeme se domluvat s přáteli. My jsme například používali chat, ale pokud to nestačí, můžete si volat nebo využít videokonferenci. A za druhé usnadnění práce. Výrazně to usnadní práci, každý dělá určitý kousek. Vidíte, co dělají ostatní a můžete to kontrolovat. A toto je výsledek naší spolupráce.
Při tvoření jsme použili fotky, videa a text. To je všechno a děkujeme za pozornost a předáváme další skupině. Dobrý den, jmenuji se Eliška Konopásková a vedle mě to sedí Aneta Lučenová a Nikol Prošková. Chtěli bychom vám představit, jak můžete pohodlně sdílet různé informace. Můžete vaše práce a výtvory sdělovat názory s kýmkoliv na světě. Své názory můžete sdílet například na svém blogu, zjišťovat a poté sdílet informace na formuláři anebo nahrávat videa na YouTube. Blog. Blog je způsob, jak jednoduše vyjádřit a publikovat fotky. Zde vidíte blog naší kamarádky. Formulář. Pro mě je blog dobrý, ale já radši pracuji s Google formuláři, protože pomocí nich můžu zjišťovat názory lidí a testovat jejich znalosti. Můžu ho publikovat na blogu nebo webu. Já blog jsem využila k lepšení formuláře na téma atletika. Zjistila jsem, že do Google formuláře nedají vkládat obrázky nebo videa, ale já jsem si poradila. Stačí trochu upravit HTML kód stránky a máte je tam. Takhle vypadá můj formulář, už s obrázky i videem. Velkou výhodou Google formulářů je to, že se mi výsledek odešel na Gmail a je zde možnost vidět výsledky v grafu. Tady je graf otázky číslo 3. V grafu je vidět, že nejoblíbenější jsou technické disciplíny. A předávám slovo Nikolu. Takže já mám v Google nástrojů nejradši YouTube, protože na YouTube můžu najít spousty rád a návodů. Já třeba ráda maluju a na YouTube je spousty videí s různými radami, jak se v malování zlepšit. YouTube mě může taky učit, když třeba nechápu výklad učitelů a nechápu třeba rovnice, tak se na YouTube podívám a najdu tam přesný postup a návod, jak na to. Nejradši mám ale na YouTube hudbu, kterou poslouchám hodně a líbí se mi, že je dostupná zdarma. Na YouTube najdem také upoutávky na filmy, díky kterým zjistíme, jestli má cenu na ně chodit do kina. A na YouTube můžeme také publikovat svá vlastní videa a můžeme je rovnou i upravovat. Teď vám ukážu YouTube editor. Tohle je jeho prostředí. Dole na liště mám vložená videa, fotografie a přechody mezi jednotlivými snímky. Tady můžeme vložit k videům volně šířitelnou hudbu. A tady vedle zase titulky a nadpisy. V pravém rohu nahoře můžeme potom video rovnou publikovat na YouTube. Tak, děkujeme za pozornost a chtěli bychom se s vámi ještě rozloučit. Ahoj, my vám moc děkujeme. Tak díky moc. Děkujeme. Čau. Krásná práce, díky moc. Ještě chvilku vydržte. Jsme rádi, že jsme se k vám vrátili, to by byla věčná škoda. Prima. Tak. Vážení přátelé, už jsme prošli všechny návštěvy, které jsme měli na dnes naplánované. Myslím si, že můžeme poděkovat škole v Děčíně. Ahoj, ahoj. Ahoj. Děkujeme i do Nýřan. Ahoj. Děkujeme do Košťan. Jsme ještě spolu. Košťany, ahoj. Děkujeme. Planá nad Lužnicí. Máme Planou nad Lužnicí. Zdravíme každopádně. Zdravíme i do Vranovic. Jestli jsou s námi ještě z Vranovic. Ano, ano, vidíme Vranovice. Praha Čakovice. Čakovice, zdravíme. Ahoj, ahoj. Zdravíme i gymnázium na Zatlance. Děkujeme, že jste s námi byli a ukázali nám, co všechno dovedete. A zdravíme i zase ještě jednou školu na Beránku. Ahoj. Ahoj. Tak. A děkujeme i vám všem, kteří jste se na nás dívali buď v přímém přenosu, anebo kdo si pustíte záznam na YouTube, na kanálu GECCHR. Všechny odkazy na výstupy
žáků, na jejich stránky a zkrátka všechno, co vám budeme moci poskytnout, to vám určitě poskytneme ve Wiki na metodickém portálu a také to najdete na stránce gekcr.cz v blogovém příspěvku, který vytvoříme. A samozřejmě i pod videem, které bude po zpracování záznamu přístupné všem na kanálu GECCR na YouTube. Tak. Děkujeme, že jste s námi byli, děkujeme, že jste se dívali a já se ještě zeptám, jestli by někdo nechtěl říci nějakou poslední poznámku na závěr. Poznámka na závěr je smích, což je asi úplně nejlepší poznámka, kterou jsme si mohli na závěr přát. Doufáme, že vás nevidíme naposledy. Mějte se pěkně ve svých školách. Děkujeme velmi, velmi vašim učitelům, že vás na toto vystoupení připravili. Děkujeme za spolupráci. Mějte se hezky. Tak. Děkujeme, vážení diváci. Pro dnešek končíme a snad se sejdeme při dalším Digital Learning Day. Naschledanou. Naschledanou.